Jsem tlustá, protože mi umřela máma. Jau, jo. Jo. Hej, more. Hej, more, cigáni jste se sešli, aby přivítali MC Brázdu. Jau. Jau. Baby. Yeah. OK. Takže moje máma, když byla malá, tak tě mrdala do ucha, protože se bála. Jo, teď tě rozmrdám, takže čekej. Jo. Jo, takže máš hlavu jako skin, ale kámo, tvoje máma jak malá Aladin, prostě kámo, si píča tlustá, když tě kámo jebala, tak byla, že je pustá, ty jsi vyrůstal na Aladnice, protože kámo, tvoje máma jebala 3 panice, takže když jsem byl malekár, takže kámo, ty jsi jak velký buzrantukár, jo. Takže kámo, ty jsi z Bea freestyly, jenže asi nevíš, jak minule dopadly, jo. Takže asi se odpadí, takže co, Wow, rabbit. Jo. Yes. Jo. Mrtko. Hele, to směj, jo. Ty vole. Hej, more. Co? Sundej si ty ponožky. Na co ponožky? Mám kapucu. Ty kundo. Hej, to jsem já, jo. Hitler, jo. Ne, nech mě. Nechte mě. Však se měl zaplej padat do piči, more. Říkám, sundej si ponožky, kundo. Co ty mi smrdili do piči? More, hej, ty jsi čurák.